Dobrý večer. Než to rozjedu, jenom řeknu, my máme platformu K světu a tam má svoje dvě části, ziskovou a neziskovou. Já se pokusím, aby to v tom bylo dneska poznat. Pojďme na to. Já jsem tady vlastně taky byl na první Peča Kuče a bylo to vlastně skvělý, protože ty začátky Peča Kuč jsou vlastně nádherný. Vy už to tady vlastně děláte 8 let. A vlastně my jsme tady říkali nějaké věci o tom, že zkusíme udělat velkou peču v pivovaru a já jsem si volal, že nám vidět, jak to dopadlo. To jsem neudělal, tak to udělám dneska. My jsme vlastně udělali velkou peču, kam nám přijeli zakladatelé, to jsou ty, co ten formát, kdy se nám založili. Měli jsme tam asi 800 lidí, to je ono, byl z tomu nějaký hadl a to nahoře je, myslím, největší peča, tuším v Evropě, kde jsme měli asi 17 lidí. To byly nějaký zlatý časy Peča Kuči, my už děláme 12 let. A vlastně je fér říct, že teďka pomalu asi s ní budeme i končit. Teďka jste první, komu to říkám. Nemáte to říkat nikomu dál, jo. Ten záznam prej bude asi až potom. K světu jako nezisk je v podstatě způsob transformace, který jsme zkusili, než půjdeme do reálných projektů. Takže jsme dělali nějaký dům z odpadu, velký Peča Kuče od vydání domů, náplavku, kontejnery ve městě. Než jsem se pustil do činnosti architekta jako takovýho, tak jsme zkoušeli platformu Posedlí, která zkoušela na design bloku takovou netradiční formou takový zvláštní projekty. Měli jsme tam nějaký nominace na Czech Grand Design a stavili jsme posedy ve veřejném prostoru, je z toho knížka. A měli jsme nějakou expozici Black Bitu, která vyhrála jednou design blok expozice. To byly takové jako začátky. Plzeň má, teď budu k náplavkám. Jeden z našich silných příběhů je náplavka, Plzeň má 5. A my jsme chtěli je oživit. Tehdy na to město ani nikdo další neslyšel, tak jsme to udělali festivalem. Tohle vpravo dole je první den, kdy jsme tam posekali trávu a udělali jsme tam takový jako chill s lidma. A vlastně jsme tam dělali festivaly, už je děláme 12 let. Teď jsem trochu přeskočil, tohle vlastně už je dnešní náplavka, takhle vlevo nahoře vypadala předtím. Tady je zajímavá jedna informace, která je do dneška pro mě fascinující, že když jsme se ptali lidí, jestli by na náplavku chodili v průzkum veřejného mínění, tak jich 90% řeklo, že nikdy a že náplavka je nezajímá. Pak začal 14-denní festival, který vypadal, jak jste viděli, a ty lidi byli ochotni změnit názor. Pak to došlo tak daleko, že jsme se domluvili s politikama. Ta náplavka se udělala, aktuálně byla letos byla nominovaná na Českou cenu za architekturu jako nejlepší dílo z Plzeňského kraje. A myslím, že byla v užší nominaci na stavbu roku. A začalo to tím, že jsme tam dělali 14-denní festival. Tohle je třeba něco, co dneška považuji za věc, která se zázračně povedla, jsem za to moc rád. Já jsem slíbil, že to udělám, já většinou neprezentuju naše projekty z ateliéru K světu. Dneska jsem chtěl udělat výjimku poprvé v životě na peče prezentuju naší práci komerční. Tak jenom krátce v Plzni 7-hektarový areál papírny, který jsme úspěšně navrhli, transformovali a projednali. To ten areál se dostal až do finální podoby, už se staví. Je fér říct, že nakonec ho dělají jiný projektanti, ale to územní studie byla na nás, jsme ji projednávali tehdy vlastně na všech úrovních. Chtěl jsem ukázat pár rodinných domů, co jsme dělali. Mám rád takový ty záchrany a speciální místa. Ten barák vlevo nahoře se je vlastně původní dům, který se po Němčí zachoval, stavil se od začátku starou technikou, ten pravo k němu patří. A tu ty dvě slečny, ten velký barák pravo postavili vlastníma rukama, jsou to partnerky. A tu ten dům měla jedna babi, po babičce a ten dům původně podal takhle. Tak si ho tady jako uřízněte a je v zóně, kde je zakázán stavět, tam se nesmí stavět. A oni řekli, že ho musí zbourat. On řekl, že po babičce. A nakonec nám úřad dovolil jeden vychýř a zvětšit verandu. A tak jsme ten dům tím jedním vychýřem, který nám nakonec dovolili asi po půl roce jednání a tou jednou verandou takhle upravili. A vlastně nakonec ty příběhy jsou je to, co z těch domů dělá zajímavý baráky. Ten barák je starý asi 7 let a do dneška ho asi mám, možná víc 9 let je starý. A do dneška ho mám vlastně nejradši, protože zatím stálo nějaký úsilí a je to nějaký příběh toho místa, který je neopakovatelný. Já jsem si dost Bláhovi, a nikdy to nedělejte, otevřel kavárnu na střeše největšího kina v republice, tomuhle kinu fandím, jo. A ta kavárna byla vlastně nečekaně skvělá, fungovala dobře, já jsem chodil občas obsluhovat. Vlastně Lucerna v Praze se od nás tuším inspirovala a byla to taková kavárna, kam chodili lidi pěšky do 5. patra bez výtahu. Bohužel jsem vlivem špatný smlouvy o tu kavárnu přišel a to se nedá nic dělat, ale vždycky něco ztratíte a něco získáte. Aby se pojem hlavně v Plzni, tak jsme tam potom navrhli další asi 9 kaváren a Měrika nějak pomáhá, že kavárnám trochu rozumím a že s tou ztrátou tý svý jsme dokázali nějaký jiný. Jeden příkaz za všechny dám, tohle je kavárna, která je z bývalých záchodků na koneční tramvaj v Plzni a ty bývalých záchodky zavřené jsme vlastně předělali na kavárnu, ta kavárna se nám v tom principu fungování povedla, vlastně je to stavba roku plzeňského kraje z loňského roku, vyhrála to nějakou cenu veřejnosti a
Ale hlavně je okolo toho neuvěřitelný živo, jakože je to prostě byla to čtvrť, kam lidi tolik nechodili, nebo kde bylo takový jako zvláštní zákulisí. Tohle je projekt, kdy jsme zkoušeli vlastně s naším společným kamarádem ze střední školy udělat projekt, který ten vlastně už je rozjetý, kdy, že i satelit může vypadat jinak, že může mít vlastnický charakter a že tam může být víc veřejného prostoru, tam se obnovovaly takový původní stezky, to je vlastně vedle Plzně. Z těch větších věcí, které děláme, tady by bylo dobré říct, že když se říká, že stavební povolení trvá dlouho, je to pravda. Ten barák, co je tady na těch třech obrázcích, je v Praze Malešicích, povolení trvalo 7 let, nebo 8, to je neuvěřitelný. Teďka jsme ho získali, teďka to má konečně stavební povolení. A tu ten barák povolujeme asi pátý, protože je v památkové zóně, je to nástavba. A i když nám napsal stanovisko třeba Pleskot, tak stejně to trvá takhle dlouho. A ještě jsem vzal pár domů, vedle děláme teďka vlastně obrovský nájemní barák, který jsme dělali takovým jako dánským způsobem, že má hodně vnitrobloků a je to nájemní bydlení, který se nám líbilo a teďka ho děláme vlastně v Plzni na kraji. Dělali jsme sídlo pro dinoparky, což je ta firma, která vyrobí takový ty dinosaury a skočím dál. My jsme zjistili, že máme velký problémy s firmama, které pro nás dodávají interiéry, že prostě to dělali tak napůl, nebo že se nám to nelíbilo. Tak jsme to začali dělat sami. Teď na to máme nějaký jako vlastní lidi a to vpravo nahoře je vizoška, to vpravo dole je tam, jak to vypadá. A je to vlastně nějaký způsob, že chceme, aby i ty vnitřky dopadaly tak, jak mají, takže teď jsme se do toho nějak vrhli. Jo. Já nevím, jak je to tady u vás v Budějovicích, ale v Plzni moc nejsou sauny. A když jsou, tak jsou dost jako nechutný. Takže jsme si udělali takovou vlastní, teď jsme ji udělali jako u Blvenského rybníka, od teďka bude otevřená, kdybyste náhodou mířili do Plzně a je teďka výběru saun. Tady máte takový pekseso, je to takový schrnutí. Ono vlastně pro mě bylo velmi zajímavé si ty projekty za těch 12 let projít. Jsou tam projekty skautských základen, které teďka stavíme. Jsou tam projekty mobiliář, které jsme stavili pro město, je tam dům z odpadu, je tam, jsou tam ty posedlí. Tam vpravo dole je náš tým ateliéru, za kterým pracuji. My jsme vlastně největší ateliér v Plzni, je nás asi 17. Tak tolik souhrn, moc děkuju, bylo to tady skvělý a ať se vám daří.